Už mnoho let jezdíte do České republiky a na Slovensko. Já jsem se chtěla zeptat, jestli si pamatujete, kolikrát už, když jste tady byl poprvé. Father, do you remember how many times you've been to Slovakia and to the Czech Republic? Oh, this is a very difficult question. To je těžká otázka. Because I had been coming here and in Czech Republic for now these last 17 years. Protože já už jezdím do České republiky 17 let. And many times I came not only once a year, but two times or three times a year. A mnohokrát nepřijíždím jenom jedenkrát, ale dvakrát nebo třikrát za rok. So there are many times. Takže for sure, už mnohokrát. More than 30 times. Aha, už mnohokrát jsem tu byl více než 30krát. Můžete prozradit, na jaká témata přednášíte? Can you tell us what are the topics of your seminars? Do you mean now, or you mean every time I come to the Czech Republic or to Slovakia? Myslíte teď, anebo když přicházím do Česka pravidelně nebo na Slovensko? Kdykoliv. Whenever. Well, you see, many times I do seminars about inner healing and deliverance. A mnohokrát dělám seminář o vnitřním uzdravení a osvobozování. But then I have other varieties of seminars that I did. A pak potom mám další variace seminářů, které jsem tady dělal. Some of them are, for example, about discipleship. A některé z nich byly o učednictví, o následování. About prayer. O modlitbě. Many about the Holy Spirit. Mnoho bylo o Duchu Svatém. About the Beatitudes. A o blahoslavenství. The commandments. A přikázání. And many others. A mnoho dalších. So it all depends on what the organizers wish. And I adapt myself. A všechno to záleží na tom přání těch organizátorů. O jaká témata je největší zájem? What are the people the most interested in? Normally I think that the people are more interested in the inner healing seminars. Nejvíce se zajímají o semináře za vnitřní uzdravení. Because these are seminars that are based more on an experience rather than on simple teaching. Protože to jsou semináře, které více lidé více zakouší, mají tu zkušenost než takové vyučování. And these are seminars where the person can really touch his wounds and heal them through a crystal therapy. A to jsou semináře, kdy se lidé dotýkají, mohou dotýkat svých rán a být uzdravováni skrze krystoterapii. Když někam přijíždíte poprvé, tak co si myslíte, že by bylo nejvhodnější téma, aby ti lidé slyšeli? Having a seminar for the first time at a particular place, what do you think is the most interested for people to hear? Well, I think that people want always to hear how they could be healed. Takže nejvíce oni chtějí slyšet o tom, jak by mohli být uzdraveni. But I think that the most important thing that people must understand is the importance of encountering Jesus in their lives. A já si myslím, že to nejdůležitější, co je aby vstoupili do vztahu s Ježíšem. Because in this way they could solve then any other problem that they will meet. Protože skrze tady toto oni mohou řešit další problémy, které mohou mít. And they learn in this way how to put their problems, their burdens on his shoulders. A oni mohou pochopit, dostat se k tomu, jak naložit s těmi problémy, které nesou na svých ramenou zádech.
Přijal jste pozvání na Antonínek, můžete prozradit, kdy přijedete? You have accepted our invitation to Blatnice pod svatým Antonínkem. Can you tell us the date or the time you will come, you would come? Well, I imagine that I will come in 2012, because I don't have other spaces available before the date. Dovedu si představit, že bych mohl přijet v roce 2012, protože nemám volné místo tady před tím termínem. And probably it will be between March, between February and March, if for sure it would be fit for the organizers. Pravděpodobně by to mohlo být mezi únorem, březnem, dubnem, a když to bude pasovat organizátorům. Na Antonínku působil bývalý spirituál kněžského semináře pan páter Antonín Šuránek. A former seminary spiritual páter Antonín Šuránek. Had a ministry or served in on Saint Anthony Hill. Byl perzekuovaný komunisty a zemřel v pověsti svatosti. Nyní se jedná o jeho blahořečení. He was persecuted by the communists during the communist time, he died in a sanctity, and now is being a process of beatification started. Vy už jste na tom místě, kde on působil, jednou byl, jak se vám tam líbilo? Yeah, you visited, you've been to Saint Anthony Hill, the place where Pater Antonín Šuránek ministered. Did you enjoy it? Oh, I enjoyed very, very, very much. Velmi, velmi, velmi se mi to líbilo tam. It's really a very beautiful, wonderful place. A viděl jsem opravdu krásné, nádherné místo. And being a Franciscan myself, a protože jsem františkán, I really felt at home there. Tak jsem se opravdu tam cítil doma. Takže těší se, že přijede. Are you looking forward to come again? Oh, sure. Samozřejmě, sure. Jistě. It would be really my pleasure. Opravdu s radostí přijedu.